Toho tesání těch mokrých a zaschlých materiálů je to tak, že tohle je vlastně z čerstvého, úplně krásně hladký i z druhé strany. Jo, to je prostě vyloženě jak hoblina. A když je to zaschlý, už upadaná kůra, tak ten povrch vypadá takhle, jo. Je to takový, to na tom nebude asi moc vidět, jo. Ale ten povrch není prostě hladký, je to takový hrubý, jo. Jako když to člověk jmenuje kartáčovačkou nebo něčím takovým. Z druhé strany taky takový, ten povrch prostě není hladký, jo. Je tam, jsou tam zvedlý takový ty vlákna. A že to mokrý, tak to je prostě hrozně, jak když to člověk jmenuje hublíkem. No, tohle vlastně z té neděle, když jsem tesal ten syrovej, to bylo úplně, to tam, jak když člověk rájí máslo. Jo. Tak to trošku vidět, jak ten povrch je jiný. Jo, je to prostě, tady jak je to suchý, tak už to prostě chlupatý takový, prostě na střed je takový relativně ještě mokrej, ale ty kraje už jsou prostě suchý a vypadá to tak, jak to vypadá. No.